Hledáme někoho, kdo by byl ochotný vždycky po tom srazu napsat krátký blogový příspěvek o jednotlivých přednáškách, udělat z toho nějaký výcuc. Když se podíváte na náš web, na poslední sraz, který byl v Praze, tak takový články tam jsou. Tak kdybyste někdo měli chuť se tomu věnovat, tak budeme určitě rádi, nějak se domluvíme.